Tak, vám chci ukázat náš nový přírůstek. Tyhle ty naše kůzlátka. No jo, Lízo, ty se musíš ukázat, veď? Tak. Jsou jim 3 dny. Už krásně skotačej. Poskakujou. No jo. Objevujou okolí. Je u nich vidět i pupeční šňůra. Zaschlá, jsou fakt malinkatý, no. 3 dny. Nádherně roztomilý. To by ví jako kozlík. A to takový to zdrzavá kozička. Na plemeno se mě neptejte, to nevím. Protože jsou to kozičku, táme tu velkou. Jsem koupil už březí, starší. Měla teda hodně komplikovaný porod, museli jsme volat i veterináře. A tyhle ty 2 mrňousky jsme s ní doslova vytahovali. Nakonec se všechno povedlo. Podívejte, jaký jsou to divočáci. Jaký jsou to divočáci, jak poskakujou. No jo. Kvůli radost ze života mají. Když nemůžou, tak si lehnou. Měj se, hej. Vím 3 dny. A už zkouší žhát trávu. To jsem ani netušil teda. No, ale. Je to sranda na ně pozorovat. No jo, máma vám teď asi napít nedá. Jí nemá čas. Ale jo, vy si poradíte, vy jste šikůlky. Vy jste jí celou mámu vycucali. Kam se hne, máma musí i ty mimina jejich. Kam ty si jdeš za mnou? Jdeš za mnou? Jo? Ještě nemají jména. Mají se takový tajtelíci. Poskakujou. No jo, jeden.
No já to vím, že jo, to víš, jo, ty holka, i ty chlape. No jo. Běžte za maminkou, že úplným. Díky za maminkou, hele. A je do záhonu, ne teda. Tam ne. Tak šup za maminkou, utíkáme. Onem, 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 onem. Onem, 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 onem. Onem. Já to maminku budu muset odvést asi stranou. Pojď, Lízinko, pojď. Půjdeme tamhle, pojď. Pojď nahoru, pojď. Onem. Honem, honem, utíkáme, honem, honem, běžíme, honem, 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 Lízo, pojď, pojď, honem, pojď, hele, chlebík, pál, podívej se, no jo, to je ono, pojď hezky, pojď, hele, Lízo, hele, pojď. No jo. No jo. Pojď, Lízo. Lízo, pojď. Pojď. Pojď, ne, pojď. Pojď semhle, pojď. Lízi, hele, co mám, hele. Lebíček, Lízinko. Lízo. Pojď, hele. Pojď si chlebíček, no jo, to je dobrůdka, viď? To jo, na to ti hezky nalákám. Tak, tak, tak. A už jsme nahoře, takže si můžete se pást. No jo. Holčička, mamince pokoj nedá. Ale mamče má teď jinou starost. Opravdu to okusuje. Opravdu ten kozlíček se snaží baštit i trávu. Tak Lízinko, nahoru je zase běž, utíky nahoru, šuponem. Těch chytíček. Ta umí využít každou příležitost, každou, viď? Jeď ty. Tady trlíci, jak poskakujou. Podívej se, kam ti utekly děti. Podívej se na to. Ale kam šli? Zavolej je, zavolej je. Se
zjistili, na co máte nohy, že jo? A takovýhle poskakování. Pak to je hezky marná sláva. Jak jsou sourozenci, tak je to paráda. Tak a zase půjdeme trošičku nahoru. Pojď, Lizinko. Pojdeme, jdeme. Pojď. Utíkej. No jo. Ale méně úzkové, pojďte za maminkou. Pojďte, čup. Tak, kde jste? Tady. Mamča vás volá honem.